A můžeme dál. A teď bude trochu divočina, trochu zmatek. Protože jdeme do Štemberka, kde jsou holky. Ty holky jsou moc všíravý. Kašlou na okolky. Ve Štemberku u jezu seděli tři pěkný holky. Tak jsme se jí zeptali, jestli nemají trochu solky. Máme čaj? Nemáme.
napije se čaje, zkusí nátisk, promaže klapky a dá se kamera. Thank you.